dneska je ale pěkný den. Můj první školní den. Hrozně se těším. A teď vypnu svůj budík a už jsem se najedla, ale moc velký apetit nemám. Jsem hrozně nervózní. Tak dám to tu do dřezu, umyju to ale později. Musím už jít, ještě se nachystat. No, už jsem hotová. Byla jsem tak nervózní, že jsem dokonce v tom oblečení spala. Vlasy už mám taky upravené. Teď bych se tedy ještě mohla trošku navonět. No, to je docela dobrý nápad. Patří to mojí mamce, ale této určitě nebude vadit. Budu ve škole potom hezky vonět. Tak a teď to tady odložím, aby mamka nevěděla, že jsem to použila. Mám ještě tedy docela hodně času, ale tady jen tak vysedávat, to taky není zas taková zábava. Mohla bych si tedy zabalit věci a už vyrazit. Budu tam tedy aspoň trošku dřív. Tak, tady mám už boty, ty se hodí k mým šatům. Tak, mamka už mi naučila, jak si zavazuju tkaničky. Tak a už jsem tedy celá hotová. Moje taška už je zabalená. To už jsem si udělala včera večer. Tak a teď už můžu jít. Hurá do školy. O, to byla ale dlouhá cesta. To ale vypadá, že jsem ve špatné učebně. Tady nikdo není. A nebo že bych byla prostě moc brzy. No prostě tu počkám. Postavím si tady svoji aktovku a posadím se. No tak ta židle není zas tak pohodlná. Doma máme o hodně pohodlnější. To je ale obří tabule. A ještě tam je globus a nůžky. Dobrý den, já jsem vaše nová učitelka. A už jsem si říkala, jestli už tu někdo bude. Ale ty jsi tady o hodinu dřív. A můžeš si sundat tu tašku ze stolu? To je mi líto, paní učitelko, já to hned sundám. Tak, už to mám vedle. A já jsem byla tak nervózní, já už jsem se vůbec nemohla dočkat a proto jsem přišla dřív. No to mám radost, ale já tě tu nemůžu jen tak nechat samotnou. Na děti někdo musí pořád dávat pozor. A já budu tvoje učitelka angličtiny a němčiny. A můžeme tedy začít abecedou, co říkáš? Tak, napíšu tu první písmenka. Co tady vidíš? Já vím. Ach, já se vůbec nemusím hlásit, jsem tu přece jediná. No, to je a v angličtině A. Já myslím, že jsem to vyslovila správně. No, to si vyslovila správně. A já to teď smažu a budeme pokračovat. A o tu houbu se musíme pěkně starat. Tak, a víš, co je tohle? To by nemělo být zas tak těžké. To je to, co přijde po A. Já vím, musím se znovu přihlásit. Vždyť jsem tu jediná. No je to B. Jestli budou všichni žáci tenhle rok takhle chytří, tak nebudu mít vůbec nic na práci. Už se na všechny moc těším.